Tak dobrý den, já začnu tím, že trošku představím nás a kde jsme se tady vzali k tomuhle tématu, když tady je tady spousta tváří známých. My se s Petrem, my jsme součástí Rainbow Society, což je nezisková organizace, jsme právníci, kteří primárně pracují na tohleto projektu rekonstrukce státu. My jsme vlastně začali řešit firmy, spíš státní firmy, prismata doporučení rekonstrukce státu, zajímala nás vždycky přístup k informacím tady z těchto subjektů, zajímaly nás trafiky a nominace a nominační procesy. Zároveň tady v Brně, já konkrétně jsem jedním z úzovkách trafikantů, jsem členem představenstva firmy Sako, jako člověk nominovaný v tomto krásném systému za její perma Piráty. Takže vycházíme z takovéto směsi jakoby teoretických věcí, kde se díváme hodně do zahraničí a přemýšlíme o tom, co by šlo v České republice dělat, sice v rámci platných zákonů, ale tak trošku nad rámec toho, co se obvykle dělá. A zároveň sami jsme trošku konfrontovaní s velmi praktickými věcmi, se kterými si myslím, že vy jste konfrontovaní také, snažíme se na ně hledat odpovědi, které jsou prostě v souladu s takovými těmi etickými standardy toho, jak my si představujeme, že by se tenhle typ majetku měl spravovat. A ještě řeknu to, že jsme pro vás připravili 20-stránkový handout, ve kterém je většina těch věcí, o kterých tady budeme mluvit z rychlíku, tak jsou popsané trošku víc do hloubky. Prosím, chovejte se k tomu s jakousi rezervou v tom, že to je pracovní materiál z naší strany. Myslím si, že to cené tam je, že je tam trošku vyhozená judikatura, jsou tam citované předpisy v nějakém pořadí, v nějaké struktuře, která vám může být pomocná při zodpovídání konkrétních otázek. Frankbolt spolupracuje s advokátní kanceláří v rámci konzorcia Frankbolt, takže jsme schopni na věci, na které neodpovíme třeba teď nebo nějakou rychlou konzultací, tak jsme schopni na nich potom pracovat v rámci nějakých normálních advokátních služeb, pokud by někdo o něco takového měl zájem. Tak a co bychom chtěli pokrýt dneska? Máme tady, a projedeme ho rychleji, než jsme plánovali, takový teoretický blok o tom, co vlastně obec a zastupitel v rámci platného práva může a má dělat, pokud jde o správu tohoto typu veřejného majetku. Budu mluvit velice rychle a krátce o tom, co si myslíme, že teda lze dělat nad rámec platných zákonů, jaké jsou tam možnosti a nápady třeba ze zahraničí. A potom jsme chtěli věnovat vlastně druhou polovinu nebo druhou část takovému jakoby trošku workshopu, řešme spolu problémy, na které jsme narazili. My jsme rozpracovali dva. A pokud se od vás dozvíme třeba ještě něco víc, tak nevím, jestli budeme schopni zareagovat na místě, ale kdyby jsme nebyli, tak si myslím, že to je zajímavá věc, si ty věci položit na stůl, zajímavý postup si ty věci položit na stůl a třeba na příští Pirate.co nebo na příští příležitosti bychom ty odpovědi mít mohli. Takže tohle na začátek já předám slovo Petrovi, který se ujme té rychlé teoretické úvodní části. Takže děkuju za představení. Já jsem Petr Bogna a teďka asi tady rychle probereme některé základní věci, z nich určitě větší část znáte z praxe, ale neuškodí si je projít zopakovat nebo případně zdůraznit některé aspekty. Takže první věc, kterou bych chtěl říct, je, že jak vlastně postupuje obec jako vlastně obchodní společnosti, co se týká právní úpravy, tam jsou dva úplně elementární zákony, jednak je to zákon číslo 128/2000 sbírky o obcích a potom je to zákon číslo 90/2012 sbírky o obchodních korporacích a tyhle dva zákony jsou vlastně klíčový pro celou následující prezentaci a debatu, kterou spolu možná pravděpodobně snad povedeme. Tak, co se týká vlastně práva obce, založme první společnost, tak je to vlastně v paragrafu 23.1 písmeno C zákona o rozpočtových pravidlech, což je zákon číslo 250/2000 sbírky, který umožňuje obci založit v zásadě dva základní typy obchodních společností. A obojí jsou kapitálové společnosti, jednak jsou teda akciové společnosti a jednak jsou to společnosti s ručením omezeným. Zákonodárce neumožňuje obci samostatně, to znamená, že pouze obec je zakladatelem a následně jediným společníkem, respektive akcionářem jiných společností, z toho důvodu, že se snažil patrně chránit obecní majetek před jaksi
účastí nebo začleněním do osobních společností, protože na rozdíl od kapitálových společností, kde to ručení těch společníků je do značné míry omezeno, pouze do výše nesplaceného vkladu nebo potom vlastně už tím základním kapitálem té společnosti, tak vlastně u osobních společností žádné takového omezení není a ty společnosti ručí jednotliví členové a celým svým majetkem, takže tady tohoto omezení patrně vedlo zákonodárce tady k tomu. K této úpravě bohužel hned v dalším odstavci toho samého zákona to zákonodárce vylepšil tím, že umožnil obci zakládat vlastně jakýkoliv typ obchodní společnosti i dalších právnických osob, společně ovšem s nějakou aspoň jednou další právnickou nebo fyzickou osobou. Takže v tomto ohledu ta právní úprava nedokonala, pokud ta obec potřebuje z nějakého důvodu založit prostě, dejme tomu družstvo, tak v ten moment není nic našího pro ně, než si založit třeba příspěvkovou organizaci, kterou ta obec ovládá a v zápětí spolu s ní, a už jsou to dva subjekty, si založit prostě družstvo. Co se týká potom povinnosti obce při správě obchodních společností, což je další slide, tak obec je povinna svůj majetek v základu využívat účelně hospodárně, v souladu s právními předpisy a k plnění úkolů, které teda ten zákon nějakým způsobem demonstrativně vykládá. Ty úkoly by měly sloužit teda prospěch občanů obce a můžou být úplně jakékoliv, může to být zajištění dopravní obslužnosti, může to být pouze tvorba zisku, může to být prostě poskytování nějakých jiných třeba sociálních služeb a podobně. Samozřejmě ten majetek obce má být celou dobu chráněn před zničením, poškozením, zcizením nebo zneužitím a obec je povinna pečovat o jeho zachování. Ta povinnost se týká i případně vymáhání pohledávek a vůbec hájení svých práv a to vlastně dosti, ten zákon je dosti absolutistický a vyžaduje prostě důsledné hájení veškerých práv, které jsou, což v praxi ne vždycky funguje. Pokud se vrátíme ještě k tomu zakládání obchodních společností, tak jak už jsem říkal, tak otec může založit vlastně jakoukoliv obchodní společnost s někým, anebo sama teda akcie společnosti a společnosti s ručením omezeným. My jsme se na hand-out zaměřili primárně na akciové společnosti, protože to je i z našeho pohledu jeden z nejčastějších typů obchodních společností, které ty obce mají. A co se týká toho samotného procesu, tak samotné zakládání obchodní společnosti spadá výlučně pravomoci zastupitelstva obce. Tuhle pravomoci nemůže žádným způsobem otrhovat rada obce, protože takové jednání by bylo v konečném důsledku neplatné. Zastupitelstvo rozhoduje kromě jiného teda o jako založení, tak i o zrušení obchodní společnosti. Rozhoduje taky o peněžitých i nepeněžitých vkladech. Takže ani tam prostě ta rada obce nemůže rozhodnout bez zastupitelstva a potom schvaluje zakladatelské listiny a stanovy, přičemž z toho znění zákona to sice není úplně jasné, ale zastupitelstvo musí vždycky schválit i jakoukoliv změnu stanov obchodní společnosti, ve kterých má obec majetkovou účast. Tam se to potom dělí s radou, která vlastně vykonává drtivou většinu, vlastně všechna další práva společníka nebo akcionáře v té obchodní společnosti. Tak, co se týká výkonu práv toho společníka za obec, což už jsem nakousil, to je další slide, tak zastupitelstvo má, aspoň co se týká zákona o obcích, tak má poměrně zajímavou pravomoc a sice navrhovat všechny zástupce do orgánů obchodních společností, to znamená, pokud se zmenuje akciovou společnost, tak to jsou členové představenstva, členové dozorčí rady. Tohle to nemůže zase prostě asi atrahovat rada. Dokonce je problematické i pokud to zastupitelstvo deleguje ve stanovách té obchodní společnosti právo dozorčí rady volit si potom členy představenstva. Tady je to prostě problematické, protože prostě zákon o obcích počítá s tím, že prostě zastupitelstvo navrhuje zástupce do všech orgánů. Tady pokud by to vlastně v té obchodní společnosti bylo, tak by tam musela být poměrně složitá právní úprava, když o tom tak uvažuju. No, jinak vlastně to zastupitelstvo obce nerozhoduje o ničem dalším, všechny další věci, všechny další právní jednání
v rámci teda řízení a správy obchodních společností řeší rada obce, která je oprávněná zase ze zákona vykonávat veškerá práva společníka nebo akcionáře, samozřejmě s výjimkou těch, která jsou přímo výslovně svěřena zastupitelstvu. Ještě mě napadá, že vlastně jedna podstatná výjimka už tady v tomto ohledu je v zákoně 131/2000 sbírky o hlavním městě Praze. Ten rozdíl je pouze v tom, že tam zastupitelstvo nemá tu pravomoc navrhovat ty osoby do orgánů obchodní společnosti, to znamená, že představenstvo ani dozorčí rady nenavrhuje zastupitelstvo, ale navrhuje to pouze rada hlavního města Prahy. A tím pádem jako tohle je specifické, je to v tom handoutu zdůrazněno. Co se týká potom dalšího, tak dalšího bloku, tak to jsou povinnosti zastupitele jako člena orgánu obchodní společnosti. Ta úplně první povinnost, ta nejzásadnější, je vlastně péče řádného hospodáře, které se teď budeme věnovat trošku podrobněji. Ta péče řádného hospodáře je zakotvená v základu v paragrafu 51.1 zákona o obchodních korporacích, kde je ta péče vymezena tak, že se jedná vlastně o pečlivě a s potřebnými znalostmi jedná ten, kdo mohl při podnikatelském rozhodování v dobré míře rozumně předpokládat, že jedná informovaně a v obhajitelném zájmu obchodních korporace, což neplatí, pokud takové rozhodování nebylo učiněno se zbytnou loajalitou. Tady z toho vyplývají vlastně dva aspekty. První je, že teda je tady povinnost péče, to znamená požadavek na jednání s potřebnými znalostmi a pečlivostí. Nevyžadují se však odborné znalosti nebo odborná pečlivost pouze ve dvou případech. První je, že ta osoba, která je členem orgánu té obchodní společnosti, je přímo navržena jako odborník. To znamená, že prostě zastupitelstvo navrhne konkrétní osobu, asi předtím osloví samozřejmě, s tím, jestli má zájem o to členství, s tím, že požadují prostě nějakého odborníka. Může to být prostě odborník na vodárenství, nějaké vodárenské společnosti, může to být odborník, co se týká prostě dopravy. Pokud se s ním takto dohodnou a ta osoba je srozuměna s tím, že na tu pozici je navržená právě s ohledem na ty své odborné znalosti, tak se předpokládá, že je má a že je musí mít a potom taky se od ní očekává skutečně ten odborný výkon, který pokud nepodá, tak je to z jejího hlediska docela problém, že za to odpovídá. Druhá možnost je, že ta osoba sama se označuje za experta a sama se prezentuje tak, že ty odborné vlastnosti má, tam potom se postupuje podle paragrafu 5 občanského zákoníku a předpokládá se prostě, že ta osoba, pokud to sobě tvrdí, že je odborníkem, tak tím odborníkem skutečně je a potom ten standard té péče, který u ní vyžadován, je vyšší. Určitě. Takže když třeba politici v Praze, kteří sedí v těchto zvětších prvách nebo představenstvech, říkají, ale já tam nejsem jako politik, já jsem tam jako odborník, tak v tu chvíli oni vlastně teda na sebe kladou jako přísnější měřítko. Tak pokud to tvrdí opakovaně a zdůrazňují, že oni jsou tam prostě s nějakými odbornými vlastnostmi a znalostmi, které tvrdí, že mají, třeba je poukazem na nějaké vysokoškolské diplomy a podobně, no tak potom bych je chytil za slova, skutečně bych řekl, tak v tom případě, pokud o sobě tvrdí, že jste odborník, tak teda předvejte ty odborné znalosti. Samozřejmě je tam základní otázka, jak moc je to myšleno vážně. Ale předpokládám, že pokud by to tvrdili prostě delší dobu opakovaně a prostě zdůrazněvali by, že oni tam jsou z tohohle titulu a že tam jsou jako odborníci na nějakou problematiku minimálně, tak minimálně v téhleté rovině by se to po něj dalo normálně vyžadovat a zjistit teda, co je na tom pravdě. No. To je samozřejmě ten standard péče. Ten standard péče jinak je definován jako prostě normální běžná péče, jakou by uplatňovala jakákoliv, řekněme, normální, svéprávná, rozumně uvažující osoba. Tady bohužel ten zákon samozřejmě nemůže být moc konkrétní, takže tady v momentě, kdyby došlo na lámání chleba, tak by to musel až ad hoc rozhodnout soud, jaký ten standard péče ještě je normální, jak nikoliv. Druhý aspekt, což je na dalším slajdu, u péče řádného hospodáře je potom povinnost loajality. Ta povinnost loajality znamená, ona má řadu aspektů dílčí, ale v zásadě to znamená, že
ten člen orgánu obchodní společnosti je povinen počítat si tak, aby žádným způsobem nezasáhl do zájmu té obchodní společnosti, že členem, a aby prostě nepostupoval proti té společnosti, aby prostě žádným způsobem neuškodil nebo neškodil. Samozřejmě ta povinnost loyalty v sobě skrývá několik dílčích aspektů. První z nich je povinnost mlčenlivosti, která bohužel teda v tom zákoně o obchodních korporacích výslovně zmíněna není. Původně byla upravena v paragrafu 196a obchodního zákoníku, který už teda není účinný, ale judikatura i komentáře dovozují, že ta povinnost mlčenlivosti je stále součástí povinnosti loyalty toho člena orgánu obchodní společnosti vůči té obchodní společnosti, a to už z toho důvodu, že prostě ten člověk nemůže, řekněme, vynášet informace, které by tu společnost navenek poškodily. Dalším aspektem té povinnosti loyalty je zákaz konkurence a zákaz vnitřního obchodování. Ten zákaz není nějak, řekněme, tvrdý, je upravený v paragrafu 55 zákona o obchodních korporacích a obvykle on musí ten člen orgánu obchodní společnosti informovat obchodní společnost, že s ní uzavírá nějakou smlouvu, a pak už záleží na té obchodní společnosti, jestli mu to umožní nebo ne. Takže tam je primárně, že on musí informovat o tom, že nějaký takovýhle smluvní vztah hodlá uzavřít, a pak je na té obchodní společnosti, jak se rozhodne. Další ještě aspekt je povinnost oznámit možný střet zájmů, který jsme potom řešili vlastně v praxi a který je v té další části prezentace, takže k tomu se ještě vrátíme. Potom, když se podíváme na členy představenstva a členy dozorčí rady, tak tohleto je víceméně informativní, máte to v tom handoutu, jsou to vytažené základní povinnosti členů orgánu. Já jenom k tomu mimo ještě dá se považovat za dobrého hospodáře, když se obchoduje na burze s venečními prostředky společnosti zřízené městem? Nic, co by bylo vyloženě v rozporu s tou péčí. Samozřejmě tam může pak dojít prostě k nějakým problémům, k nějakým manipulacím, ale to už jako jenom z toho titulu, že obchoduje na burze, se nedá podle mě konstatovat, že by to bylo v rozporu s tou péčí. Není to zvýšený riziko, jako ztráty finanční. Nedá se to považovat, je to prostě legální, tak ono tam, totiž pokud se potom bavíme o té péči řádného hospodáře jako do hloubky, tak tam to těžiště spočívá v takzvaném podnikatelském úsudku, a to se vždycky posuzuje prostě vzhledem ke všem okolnostem, takže tam pokud ono v momentě, kdyby to třeba došlo až k soudu, tak ten soud bude zajímat prostě, co všechno zvážil, jestli prostě zvážil rozumnou míru rizik, jestli zvážil všechny okolnosti, včetně, dejme tomu, nějakých reputačních rizik, s kým vlastně obchoduje, do jakých obchodů se pouští, jestli to jsou prostě nějaké vysoce spekulativní rizikové obchody, nebo jestli prostě obchoduje s cennými papíry, kde ten výnos je, řekněme, konzervativní, tak potom vlastně tohleto se posoudí, a pokud se zjistí, že ta osoba prostě nějakým způsobem bezdůvodně riskovala, dokonce na to jsou, myslím, že judikáty amerických soudů, tak tam prostě pak by se samozřejmě konstatoval, že povinnost té péče řádného hospodáře porušil, protože prostě riskoval přes, řekněme, obvyklou míru, jo? Ale prostě tohleto se musí vždycky posoudit ad hoc. Tak, jinak u těch členů představenstva a členů dozorčí rady, tam ty základní povinnosti, kromě té péče řádného hospodáře, kterou mají, tak potom, a kromě těch povinností, řekněme, oznámit střet zájmu, oznámit případně insider trading, potom je tam ještě zákaz konkurence, který je upraven, jak pro členy představenstva, jak pro členy dozorčí rady zvlášť, tak potom jsou tam samozřejmě ty základní povinnosti, které oni mají ze zákona, plus ještě se k ním můžou stahovat další povinnosti, které by měly uloženy buď ve smlouvě o výkonu své funkce podle paragrafu 59 zákona o obchodních korporacích, anebo ještě můžou mít uloženy další povinnosti přímo ve stanovách té obchodní společnosti. Takže pokud by se třeba obec rozhodla, že bude vyžadovat vyšší, řekněme, míru kontroly nad činností představenstva, tak může po představenstvu požadovat přímo ve stanovách,
aby si k nějakým typům právních jednání vyžádalo například předchozí stanovisko dozorčí rady, předchozí souhlas valné hromady, některé jsou uvedeny přímo v zákoně, a nebo prostě, aby aspoň musel informovat dozorčí radu nebo toho vlastníka, společníky o tom, že prostě nějaké právní jednání došlo. Takže tady prostě se, řekněme, meze téměř nekladou tomu, co ještě můžou mít uloženou na povinnosti, pokud to bude ve stanovách, které jsou ti členové orgánů obchodní společnosti povinni dodržovat. Ještě, co se týká samozřejmě jednoho typu orgánů, který v té prezentaci není výslovně zmíněn, ale v tom handoutu je, tak samozřejmě orgánem obchodní společnosti je rovněž valná hromada, a tam už to potom se prolíná vlastně s kompetencemi těch orgánů obce. Tak, pokud poprosím další slide, tak teďka si pojďme něco o možnosti obce zasahovat na řízení obchodní společnosti. Ta obec má v zásadě několik málo možností, kterých může využít. První z nich jsou pokyny k obchodnímu vedení. Pokud se podíváme na paragraf 435 odstavec 3 zákona o obchodních korporacích, který se týká akciových společností, tak tam je výslovně uvedeno u vlastně působnosti představenstva, že nikdo není oprávněn tomu představenstvu udílet pokyny, které se týkají přímo obchodního vedení. Nicméně žádné další vlastně omezení tam stanovo není. Samozřejmě to obchodní vedení je poměrně široký pojem, není definován výslovně v zákoně o obchodních korporacích, ale musel být vlastně definován až judikatorně, a samozřejmě najdete spoustu definic v komentářích a v učebnicích práva obchodní společnosti. Takže to obchodní vedení zahrnuje, řekněme, téměř veškerou činnost, kterou... Ano? Valní hromadě, tam vždycky za tu obec je někdo, kdo vlastně hlasuje, že na té valní hromadě. Tam je nějaká odpovědnost podobně jako u těch členů představenstva? No, pro tohohle člověka je tam nějaká, řekněme, povinnost nakládat hospodárně? Jo, je. Podle paragrafu 159 občanského zákoníku, jestli se nepletu, tak je obecně povinnost jednat z péči řádného hospodáře u všech členů orgánů volených v nějaké obchodní společnosti nebo prostě v právnické osobě, řekněme. Takže i ti jsou povinni jednat z péči řádného hospodáře. To je ta první zásadní informace. Ta péče řádného hospodáře zase není dovozená přímo v tom novém občanském zákoníku, ale zase prostě je lze jí dovodit judikatorně a konec konců. Ono se to dost zašený překrývá, takže tam ti členové orgánů budou mít i povinnost lojality, což je poměrně zásadní věc, a samozřejmě budou mít povinnost jednat právě s tou péčí toho řádného hospodáře. V praxi to znamená, pokud se bavíme vyloženě o výkonu, teda řekněme práv společníka nebo práv akcionáře za obec, tak to může být vlastně pouze dva typy. První z nich je, že ta obec je jediným výlučným akcionářem té akciové společnosti, potom to vykonává rada jako celek, nekoná se valná hromada, tu působnost valné hromady zastupuje ta rada obce, která v momentě, kdy se rozhodne, že se sejde jako valná hromada, tak se tedy sejde a jedná jako valná hromada, tam potom musí teda pozvat mimo jiné vlastně představenstvo a dozorčí radu té akciové společnosti, protože to tam musí být přítomná. A samozřejmě ten zápis, to z toho zápisu z jednání takovéhle rady obce by muselo být zřejmé, mělo by být zřejmé, že teda jedná v dané chvíli v působnosti té valné hromady. Jinak vlastně ta působnost valné hromady, která je vyvezená v tom zákoně o korporacích, tak dopadá i na působnost v tenhle moment v té rady obce. Tady tohle je, řekněme, ta jednodušší varianta, protože tam prostě ta povinnost péče řádného hospodáře stíhá ty členy té rady obce. Potom je druhá možnost, kdy obec není jediným akcionářem nebo společníkem obchodní společnosti. V takovém případě je to komplikovaný tím, že tam vlastně zastupitelstvo určuje delegáta, deleguje osobu za obec, která potom vykonává ta práva akcionáře třeba.
v obchodní společnosti, ale už vlastně dál zastupitelstvo tady tu osobu neúkoluje a ta osoba je potom úkolovaná přímo radou obce. Takže zase ta rada obce měla by, je to dobrá praxe, myslím, že v Olomouci to tak funguje, v těch městských obchodních společnostech, kde prostě oni zastupitelstvo deleguje jednoho delegáta na valnou hromadu. Je dobrý nápad delegovat si i zástupce v případě, že ta osoba z nějakého důvodu prostě nemůže se dostavit na to jednání valné hromady, protože to jednání valné hromady se chystá poměrně dlouhou dobu, ze zákona je to minimálně 40 dní, takže tam prostě může dojít nějakým nečekaným událostem, takže dobré mít náhradníka, který by ho zastoupil. A potom v zápětí tady ten delegát je ukolován tou radou, která mu uloží prostě, jakým způsobem má hlasovat, v jakých aspektech má prostě jednat za tu obec, kam až třeba může zajít, když se hlasuje o nějakých, řekněme, třeba snížení nebo zvýšení základního kapitálu té obchodní společnosti. A samozřejmě on potom informuje, je povinný informovat tu radu a samozřejmě to zastupitelstvo o tom, co se na té valné hromadě dělo. Tak on z titulu té delegace primárně nese tu odpovědnost on sám, tak jak prostě v daný okamžik jednal. To je potom ten problém, že prostě pokud zastupitelstvo tam deleguje vlastně osobu, která potom nerespektuje ty rozhodnutí a to, jak je vázána hlasovat tou radou obce a hlasuje si prostě odchylně, tak tam je potom, tam jsou dvě možnosti, prostě první z nich je zpochybnit tu valnou hromadu a to je teda jako neúplně jednoduché řešení a takhle z hlavy bych to teďka asi nedal, ale no a druhá možnost je, že prostě oni mají nějaký smluvní vztah s tím delegátem, kde už si tu odpovědnost s ním potom vyřídí. Konec konců jim oni můžou zkusit prostě, protože pokud bychom uvažovali, řekněme, akciový společnost, kde ta obec má většinovou účast, nebo mějme takovou, že jim může ovládat tu obchodní společnost, tak tam prostě ta obec potom využije asi svého práva svolat mimořádnou valnou hromadu, pokud prostě tam dojde k nějakým úplně příšerným excesům. Toho člověka vymění na jiného delegáta už spolehlivého a na té mimořádné valné hromadě konané potom za nějakou dobu poté, tak prostě tam to zkusí prohlasovat a uložit znovu, pokud samozřejmě je to v kompetenci té valné hromady. Ano? Takže já mám praktický dotaz. Že v Praze nastalo to, že Matěj Stropnický byl delegát města v Pražských službách, což je společnost, kterou z 80% vlastní Praha, tuším, a z 20% soukromý spoluvlastník. A na zastupitelstvu se hlasovalo o rozhodnutí vypsat veřejnou zakázku na svoz odpadu a v důsledku tohohle rozhodnutí hrozí, že firma Pražské služby zbankrotuje. Protože v případě, že oni tu zakázku nevyhrajou, tak zkrachujou. A Matěj Stropnický s odkazem na tohle v tom hlasování nehlasoval. Takže jsem se chtěl zeptat, jestli to dává smysl, to jeho zdůvodnění, že hlasovat nemohl, protože by to bylo v rozporu s tou podmínkou loajality. Jo. Tak on, pokud zastupitelstvo hlavního města Prahy rozhodlo nějakým způsobem, tak on jako zastupitel je to povinný respektovat. Na druhé straně prostě pokud je současně, on byl vlastně... Nehlasoval. Zdržel toho hlasování, že asi se musel zdržet. Ne, tak jestli je pravda, že jako, on tvrdí, že se zdržel, protože zákona musel, tak... Jestli je to pravda, nebo respektive, jestli v případě, že by ta firma kvůli tomu rozhodnutí skutečně bankrotovala a on by pod tím byl podepsaný na to zastupitelstvu, jestli po něm by pak bylo možný ho žalovat za to, že nedodržel tu podmínku loajality? No to už je hodně komplikovaný.
jako případ, takže na to se asi nedá odpovědět jako, jako z patra, protože tam ten základní problém spočívá v tom, že to bylo jednání hlasování zastupitelstva, kdy to zastupitelstvo ukládalo vlastně, teď je otázka komu, takže patrně teda radě, obce, aby nebylo prostě tomu delegátovi na, tom, na té obchodní společnosti? Nebo? Já schvaloval odůvodní veřejný zakázky. Jo, takhle, takže to už je, jo, tak to pár, to jsme mimo už teďka vlastně právě pro těch obchodních společností docela a nacházíme se spíš ve veřejných zakázkách. Jako, on pokud dospěl k závěru, že v momentě, kdy ta společnost prostě nějakým způsobem je vystavena riziku, tak on z té povinnosti, kterou má jako doložená zastupitel obce, tam už bych do toho asi netahal teďka tu obchodní společnost přímo, tak prostě on si je povinen počínat z péči řádné hospodáře. To znamená, že tady prostě on pokud vyhodnotil, že to riziko je enormní a že tam prostě došlo k bankrotu té společnosti, tak prostě patrně se rozhodl správně. Pokud je to prostě závisí na jediné zakázce, kterou ta obchodní společnost může a nemusí dostat, pokud to není teda předem daný, že tu zakázku by vyhrála, což je a není, právě být nemůže, ale fakticky asi by může, takže tam jako já bych to chápal, že to vyhodnotil asi správně. Prostě tam samozřejmě pak je otázka, co by vlastně pro tu Prahu potom bylo asi lepší, jestli teda zbavit se té obchodní společnosti tím bankrotem a řešit to nějak jinak, ale to už jsou prostě jako strašně vzdálené spekulace. Jo. Já si myslím, že prostě v té obecné rovině, pokud prostě dospěl k závěru, že vystavuje tu obchodní společnost riziku, že prostě buď a nebo, a není to jasné, není tam nějaká prostě větší šance, než si pak hodit korunou, jak to dopadlo, tak prostě já si myslím, že tady tenhle ten okamžik prostě jedná správně. Tak jinak ono by se to dalo zobecní, ale já se nejde to reprezentám. Jestliže je třeba ten člověk představenstva současně zastupitel a teďka dojde na zastupitelskou hlasování, který výsledek toho hlasování je v poškodě zájmy té společnosti. Jasně, to znamená, jestli může ta společnost potom mu říct, že se chová nezodpovědně vůči společnosti, protože jako zastupitel hlasuje tak, že tu společnost poškodí. No tak to už tím pádem. Já tak myslím, že by se musel někdo spočítat, jestli nic poškodí společnost nebo nic tam vystoupí. To se dostane právě k tomu, jednomu z těch případů, který jsme měli nachystaný už do té debaty, tak já ho asi... Nebo to zatím já jako rozhodně se k tomu dostaneme, jo. Tohle máme připravený, já jsem s podobným dotazem počítal, takže jako tohle probereme podrobněji. Teď bych asi dokončil, jestli už se můžeme vrátit zpátky asi k těm pokynům. Tak, ty pokyny k tomu obchodnímu vedení, ještě jednou to zopakuju, prostě je tam obchodní vedení společnosti, což jsou vlastně veškeré úkony, které dělá představenstvo v rámci, řekněme, managementu té obchodní společnosti. Je to od vedení účetnictví přes prostě řízení nákupu, vymáhání pohledávek, tohle všechno spadá a řízení zaměstnanců. Tohle všechno spadá prostě do obchodního vedení té obchodní společnosti a tam má to představenstvo prostě výlučnou kompetenci, do toho mu nikdo nemůže zasahovat, pokud už náhodou se stane, že mu někdo nějaký takový pokyn udílí, tak to představenstvo ten pokyn prostě nemusí respektovat. Jo, tam za ten pokus udílet pokyny týkající vedení není žádná sankce, ale prostě to představenstvo nemusí tomu pokynu vyhovět. Druhá věc je, že to představenstvo si přece může v určitých otázkách, pokud se tak samo ale rozhodne, vyžádat si ten obchodní pokyn, a vyžádá si ho tedy od valné hromady. V takovém případě to jsou třeba nějaké zásadní otázky, které to představenstvo nechce rozhodovat samo, ale to představenstvo se tím nezbavuje té odpovědnosti za to jednat z péčí řádného hospodáře. To znamená, že pokud to představenstvo si nechá alibisticky odhlasovat prostě nějaký rozhodnutí do valnou hromadou, potom vlastně ho učiní, postupuje podle něj a prostě to pro tu obchodní společnost nedopadne dobře, tak je to v žádném případě to představenstvo nezbavuje odpovědnosti za to, že prostě ten pokyn, který si vyžádalo a který třeba byl špatný a oni měli
poznat, že je špatný z té péče řád hospodáře, kterou mají, tak prostě je to nezbavit odpovědnosti, ano? Tady to jméno konkrétní příklad, se taky se vlastně služba, že tam byl nějaký pokyn z vedení města, nakupte popelnice, protože uděláme to tak, abyste zajišťovali svoz pro celou Prahu. Tady v tom smyslu byl nějaký pokyn. Oni teda, ta společnost nakoupila ty popelnice, akorát, že pak nedošlo k tomu 100% převzetí, což byl původní plán. A teďka nějak představenstvo pražských služeb chce po Praze ty peníze, které ona, ta firma promrhala vlastně za ty popelnice, že je nepotřebuje. Tak jestli je to teda v rozporu s tím, co teďka říkal, nebo? Ne, já si myslím, že to je v souladu, protože oni prostě si nechali schválit nějaký pokyn, který se vyloženě týkal pokyně vedení, protože to je prostě nákup a ani to nevybočuje prostě podle mě z nějakých jako rozumných mezí. Takže prostě oni to představenstvo nese odpovědnost primárně za to, že si vůbec ten pokyn vyžádalo. Tam se potom můžeme bavit o tom, jak to třeba naformulovali. Jo? Může se stát, že to představenstvo by to dělal v dobré víře, tak si ten pokyn, který si chce vyžádat, prostě naformuluje špatně. A potom je to samozřejmě problém pro představenstvo, protože to prostě reálně potom stejně se tím jako nemůže řídit, pokud by ta posobovalost péči řádně hospodáře. Druhá věc je, že prostě to představenstvo si nechalo udělat ten pokyn, nicméně prostě z toho zákona plyne jasně, ani tím se nezbaví tak odpovědnosti za to, že podle toho pokynu se řídí a pokud prostě oni zjistí, že pokud by jednali péči řádně hospodáře a poznali by už v ten moment, že tady prostě může nastat nějaký problém, který je potom vede k nějaké poměrně, to je otázka, jak moc vysoké finanční ztrátě, nevím, kolik stojí popelnice, ale prostě to je odpovědnost primárně toho představenstva, to, tu škodu vlastně obnáší ta obchodní společnost, v konečném důsledku je tím poškozený zase zpátky ten samotný akcionář, protože prostě hodnota těch akcí klesne, no a tím pádem prostě mu klesne, řekněme třeba i výnos, nebo prostě už ta společnost už třeba není v ten moment zisku, asi nedostane žádné dividendy, nebo potom prostě musí třeba rozhodovat o nějakém navýšení třeba základního kapitálu a podobně, a nebo dejme tomu prostě se snaží pak zabránit tomu bankrotu, ale jako rozhodně tady si myslím, že prostě tohle je na odpovědnosti toho představenstva, aby to poznalo a prostě oni by měli poznat, kolik statku potřebují tomu poskytovat tu službu. Já teď k tomu ještě, nevím, jestli to byl právě, se zeptám tento případ, jsou ještě takový pokyny, které souvisí s penězma, když je to dotovaný. To znamená, řekněme, ta spravovaná společnost potřebuje něco nového a řekne město ano, ta společnost si normálně nevydělá, protože je ztrátová, že jo, tak dostává nějaký dotace, tak dostane dotaci třeba na výstavbu nový haly nebo něco, a takže tím pádem on ten je tam sice jako obchodní pokyn, ale ten je spojený s tím, že to město dá peníze, což je možná mohl být tento případ, jo, že město řeklo, hele, tady máte 100 milionů a za to kupte popelnice, jo, takže to je trošku asi jiná situace, že jo. No, tohle jako pokyn vedení, to je vlastně, řekněme, z toho, co jste popsal, tak bych to kvalifikoval asi jako vyloženě účel vyvázenou dotaci, kde prostě ta obec, že může poskytovat dotace podle paragrafu, myslím, že 10a až jestli D nebo nějaký další ustanovení zákona zase o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů, tak vlastně ta obec může vázat tu dotaci na splnění nějakých podmínek, to se nebere jako pokyn týkajícího obchodního vedení a prostě ten jakýkoliv subjekt, který tu dotaci přijme i s těmi podmínkami, samozřejmě na základě smlouvy, tak prostě je se rozuměn s tím, že ty podmínky musí dodržet, musí postupovat podle nich. To je v pořádku. Tak, jinak vlastně kromě těch pokynů týkajícího se obchodního vedení je potom otázka, jak vlastně ta obec může vykonávat ty svoje práva akcionáře nebo společníka, jak prostě může přijmět obchodní společnost, aby dělala to, co chce. Další možnost, která tam je, jsou ty strategické pokyny. Strategické pokyny, ty nejsou vůbec v zákoně obchodních korporací upraveny, takže se vychází z toho, že cení zakázané dovoleno, protože nejsou ani
v tom základě definovány, tak zase definuje až teda většinou komentářové zdroje a případně judikatura. Ty strategické pokyny jsou pokyny, které jsou formulovány obecně, jsou formulovány většinou společníkem, respektive valnou hromadou, to je pokyny společnosti, a týkají se nějakých základních i většinou střednědobých a dlouhodobých záležitostí, u kterých ten řekněme vlastník, což je většinou třeba obec, tak prostě chce, aby ta obchodní společnost postupovala nějakým způsobem, nejme tomu prostě zajišťovala co nejširší dopravní obslužnost v tom daném městě. A tady tyhle ty strategické pokyny nejsou právě závazné pro to představenstvo, nezasahují do toho obchodního vedení přímo, protože nejsou velice obecné, a dávají ale prostor tomu představenstvu, což je v souladu se zákonem, aby vlastně na základě strategických pokynů, které se třeba promítají potom skrz stanovy, tak jsou vlastně závazné pro představenstvo, aby podle nich vlastně postupovalo, ale tím, že jsou prostě obecné, tak dávají prostor tomu představenstvu, aby na základě těch strategických pokynů se vytvořilo vlastní, řekněme, podnikovou strategii nebo business plán, který už prostě je, spadá do toho obchodního vedení samotného a v rámci prostě toho svého nejlepšího vědomí a svědomí o tom, co pro tu společnost je nejlepší v daný moment, tak prostě realizuje nějakým způsobem ty strategické pokyny, ale tu konkrétní cestu, jak prostě splnit ty cíle, které jim ukládá ten, řekněme, vlastník, tak už si to představenstvo volí samo, což je prostě ještě v souladu s tou právní úpravou. Tak, teďka ještě další věc je koncernové řízení. Koncernové řízení je poměrně specifická věc, kterou vlastně, jestli se nepletu, pane kolego, tak vlastně koncernové řízení zatím nikdo nevyužíval v České republice. Takže nevíme o tom, že by to zatím někdo používal, nicméně je to, že by to používali různé městské firmy, a to v případě, že by ta obec se prohlásila za řídící osobu. Touto koncept je specifické, protože vlastně jediný způsob, jakým ta obec by mohla zasáhnout přímo do obchodního vedení a udělat přímo pokyn představenstvu, jak má prostě řídit ty běžné záležitosti, tak je právě situace, kdy ta obec se stane řídící osobou v rámci koncernu. Ty obchodní společnosti, které potom v nich má ta obec majetkovou účast, tak se stanou součástí toho koncernu. Je to většinou je to faktické, takže tam není potřeba to nějak prostě složitě zapisovat do obchodního rejstříku a podobně. Prostě ten koncern, zákon počítá s tím, že to je faktický stav, takže dokonce to ani nemusí být nikde uvedeno. A přesto to funguje jako koncern. Ale zákon potom vyžaduje, aby pokud ta obec chce využívat některých výhod, které se týkají potom následku odpovědnosti za to ovlivnění toho řízení té obchodní společnosti, tak potom oni musí vlastně ten koncern veřejně deklarovat. A to všichni členové toho koncernu, to znamená, že ta obec i ty jednotlivé obchodní společnosti, to musí deklarovat na svých webových stránkách podle paragrafu 79 zákona o obchodních korporacích, jestli se nepletu. A protože všechny ty obchodní společnosti jsou podle zákona o obchodních korporacích povinny mít i vlastně webové stránky. A na webových stránkách každého člena toho koncernu byste našli uvedení dvou informací. První, že je člen koncernu, a potom druhá informace je výčet členů toho koncernu. Musí tam být všichni členové uvedení. U toho koncernu tam vlastně obec se může prohlásit za řídící osobu, potom může udělat i ty pokyny, které se týkají obchodního vedení. Dokonce může docházet i k případům, kdy ta obec se rozhodne, že nějakou společnost prostě poškodí ve prospěch jiné obchodní společnosti, která tvoří ten koncern. A tam potom samozřejmě může dojít k vyvozování odpovědnosti za tu vzniklou újmu. A tam jsou dvě možnosti. Pokud je to deklarovaný koncern veřejně, tak tam potom té obchodní společnosti, respektive té obci stačí, pokud prostě řekne, že jednala v zájmu toho koncernu, že tu koncernovou újmu nějakým způsobem vykompenzuje, dokonce ani není nutné, aby to už vykompenzovalo, ale slíbí, že to třeba v budoucnu kompenzuje, tak ty kompenzace dokonce můžou vyplývat i jenom z toho, že i ta poškozená obchodní společnost je členem toho koncernu.
tak potom prostě, pokud v rámci toho koncernu potom na oplátku ta obchodní společnost dostane nějakou výhodu zase, tak se to prostě považuje za vykompenzované. Takže tady prostě je to pro tu obec poměrně zajímavý způsob řízení těch obchodních společností, kdy ta obec skutečně může zajistit, že ty obchodní společnosti dělají to, co se po nich chce. Samozřejmě v rámci toho koncernového řízení můžete kromě těch pokynů týkajících se obchodního vedení udělat i ty strategické pokyny, zase je to závazné, jo, pro ty obchodní společnosti. Takže tam je potom komplikace v tom, že pokud ten koncept není veřejně deklarován, tak potom se to už nechápe jako vlastně pokyn v rámci toho koncernu, ale bere se tak ovlivnění a tam potom, a to máte vlastně v těch handoutech popsané detailně, tam potom ta obec, která ovlivní vlastně orgány té obchodní společnosti, takže jim přivodí újmu, tak potom za to nese odpovědnost a musí prokazovat poměrně složitým způsobem, že vlastně jedná v nejlepším informovaném zájmu a tak dále, a že prostě ta újma vznikla přes veškerou možnou, řekněme, péči, kterou ta obec mohla v daný okamžik vynaložit. A potom samozřejmě tam ještě ta povinnost, že kompenzace té újmy v případě toho ovlivnění buď to vykompenzuje dokonce účetní období, i ta újma vznikla, pak to nahradí jen té obchodní společnosti, anebo to nestihne ta obec vykompenzovat včas. V takovém případě to potom musí kompenzovat nejen té obchodní společnosti, ale i společníkům. Tam samozřejmě jediná výjimka je případ, kdy jediným společníkem té obchodní společnosti je sama obec, že ta by si to kompenzovala sama sobě, což je prostě absurdní. Ale to koncernové řízení je tedy možnost, byť samozřejmě to nese sebou to riziko, že prostě musí ta obec potom odůvodnit ten svůj postup, tak je to prostě jedna z nejefektivnějších možností, jak řídit vyloženě všechny ty obchodní společnosti, aspoň tu část, kterou mají v rámci toho koncernu, přímo tu obci. Proč se to nepoužívá v praxi? No, první věc je, že to koncernové právo, aspoň když jsem se díval na tu předchozí právní úpravu, tak teďka vypadá, že lepší, než byla předtím, takže to je možná jeden z těch důvodů. Druhý důvod je ten, že tam prostě je samozřejmě to riziko, které nesete v souvislosti s tím, že prostě vy jste řídící osoba jako obec, musíte prostě postupovat v zájmu toho koncernu a já se tady najdu. No, protože oni totiž v momentě, kdy jsou řídící osoba, tak udělí strategické pokyny v rámci přímo toho koncernu, můžou tam mít jednotnou koncernovou politiku, v rámci které ty pokyny udílí, a ty pokyny by neměly být v rozporu s právním předpisy, dobrými mravy, případně i stanovami té řízené společnosti. Neměly by být ani v rozporu s jednotnou politikou koncernu, kterou se stanovuje ta obec sama, takže tam to asi v rozporu nebude. S tím, že rizikem je samozřejmě ta odpovědnost řídící osoby, tedy obce, za újmu, a to v případě, že prostě oni budou muset prokazovat, že ta újma vznikla v zájmu řídící osoby nebo jiné osoby, která tvoří ten koncern, a že byla nebo bude v rámci toho koncernu vyrovnána, a to v přiměřené době, a přiměřeným protiplněním nebo jinými prokazatelnými výhodami plynoucími z členství v tom koncernu, jak je stanoveno v paragrafu 72.3 zákona o obchodních korporacích. Takže oni prostě riskují, pokud vyloženě se přihlásí otevřeně k tomu, že jsou řídící osoba, tak prostě riskují, že pokud udílí ty pokyny, které ta představenstva těch jednotlivých obchodních společností, které tvoří ten koncern, jsou povinny respektovat a provést, tak prostě oni riskují, že dojde k újmě, která může být poměrně vysoká, až tu újmu potom v rámci toho koncernu budou muset vykompenzovat nějakým způsobem, prokazatelným. Jo, oni to můžou zkusit vykompenzovat v obecné rovině tím, že řeknou, vy jste člen koncernu a máte tam nějaké slevy, ale prostě tam jim nikdo nezajistí, že jim to projde, nebo že prostě se rozhodne, že to prostě je akceptováno jako prostě vyrovnání té újmy, která vznikla. Takže tady prostě je ta, já si myslím, že to je spíš způsobeno tím, že zatím nikdo prostě v praxi v rámci řízení obchodních společností s majetkovou účastí té obce prostě nepoužil. Další věc, která mi tam ještě napadá, je, že samozřejmě
to klade poměrně vysoké nároky na ty osoby, které vykonávají reálně ta práva akcionáře za tu obec. To znamená, že pokud to jsou, dejme tomu akcie společnosti, že ta obec je výlučným akcionářem, tak v takovém případě tam to vlastně nese celou tu odpovědnost rada obce, což je starosta a další členové rady, vlastně všechno jsou zastupitelé. Takže tam prostě by asi si museli říct nějakou minimální poradní komisi, ale prostě té odpovědnosti je potom nikdo nezbaví, oni to prostě nesou přímo. No. Protože to je prostě, tam se jde potom po té odpovědnosti toho orgánu, který reálně za tu obec vykonává ta práva společníka a akcionáře, který řídí ty ostatní společnosti. Takže já si myslím, že to je prostě možná z tohoto důvodu. Samozřejmě to riziko je nižší, než je to fakticky, protože fakticky to probíhá dneska tak, že máte obchodní společnosti, máte obec a ta obec ovlivňuje jakýmkoliv způsobem podle paragrafu 71 zákona o obchodních korporacích, tak prostě vykonává ovlivňování prostě členů té obchodní společnosti, aby to prostě nějakým způsobem proběhlo, dopadlo, bylo koordinováno, ale tady to riziko je prostě mnohem větší. Ano? Jenom abych to dobře pochopil. Když říkáte, že vlastně ta obec je ta řídící osoba, tak tím myslíte, že neexistuje žádné představenstvo? No, řídící osoba v tenhle moment, obvykle, když máte koncernovou úpravu, tak je to tak, že máte řídící osobu, což je ta obchodní společnost, která má stabilní nějakou strukturu, dejme tomu, že to je akciovka, tak je to představenstvo, a nebo jiný statutární orgán. A potom máte samozřejmě ty řízené společnosti, které zase jsou prostě třeba akciovky a ty mají zase svoje představenstva, tam prostě ty nižší představenstva musí. Dobře, ale teda ta obec má, teda ta hlavní akciovka má představenstvo. Ta hlavní akciovka má představenstvo, no. Jako, to je teda samozřejmě... fyzicky. Cože? To je teda kdo fyzicky, když se říkalo, že vlastně řídí obec? No, jako samozřejmě chyták je v tom, že... Máme na Praze 10 případ, kdy vlastně jakoby... 6 akciových řídí ze středu přímo tajemník obce. No, tak to je pěkný příklad. Ovlivňování. To není přímo. Jako pochybuju, že to je koncern. Já se že není. Ale jako ovlivňování to samozřejmě je. A tam potom záleží i na těch představenstvech, jak moc si to ovlivňování nechají líbit. No. Jako samozřejmě, to ovlivňování může sedít jakýmkoliv způsobem, to zákon nijak neomezuje, může to být i nepřímo, dokonce se dá, pak se samozřejmě dá vést úvaha o tom, jestli prostě za tím tajemníkem v pozadí nestojí nějaké další osoby, které ho úkolují a on potom tím řídí ty jednotlivé společnosti. Faktem ovšem je, že prostě to představenstvo i ty další orgány těch ovlivňovaných obchodních společností prostě ty se tomu ovlivňování nemusí podřídit, ale prostě pokud mu podlehnou, a pokud současně se prokáže, že při tom podlehnutí tomu ovlivňování neporušili péči řádného hospodáře, tak potom ta odpovědnost je vyloženě za tou osobou, která ovlivňovala. Která ovlivnila to představenstvo tak, že to dopadlo pro ty obchodní společnosti ne úplně dobře. Ale tohle není vyloženě asi koncernový řízení. To je skutečně ten případ toho ovlivňování, protože ovlivňovat může kdokoliv a jakýmkoliv způsobem. Samozřejmě otázka, jestli prostě je to dobře nebo špatně, to je asi věc názoru. Já se obávám, že je otázka prostě, jestli ten tajemník je vůbec toto zvládat nějakým prostě s nějakou znalostí péči. Takže, a jak říkám, to je prostě ovlivňování, to není vyloženě. To není vyloženě koncern. Tak, teď se už dostáváme k té zajímavější části, a sice, co může obec udělat ten rámec nebo v mezích zákona. Tady jsou vlastně 4 okruhy, jednak jsou to, jednak je to vlastnická strategie, myslím, proč se podobně. Já tady teďka přijám slovo kolegovi. Jak by teda jinak to město zařídilo, aby ty firmy dělaly, co to město chce, aby dělali jinak, než že tam sedí ti politici? Tak na tu druhou otázku jsme teď vlastně měli debatu, že pokud se to tak děje, tak je to vlastně nelegální. A je to k velké tíži lidí, kteří sedí v těch představenstvech, případně dozorčích radách. A ve chvíli, kde nejsou krytě potom tím politickým cyklem, že jako vědí, že i za 4 roky bude tlačil na strana sociální demokracie, KDU nebo někdo jiný, nebo Piráti třeba,
znovu v zastupitelstvu, takže se může stát, že ta firma po nich bude vymáhat škodu. Že se zjistí, že ten milion popelnic, co tam leží ve skladech, takže vlastně nebyl koupen v souladu s větší řádného hospodáře. Rozhodlo to představenstvo a měli by vlastně té firmě kompenzovat škody, protože kdo jiný jim to vlastně mohl říct. Nebo vnuknout ta obec tu odpovědnost za tohle rozhodnutí vůbec nemusí mít, pokud teda nepoužila koncerní pokyn, nebo se nedá skutečně prokázat, že tam došlo k nějakému ovlivňování. Takže to, co se fakticky děje, že ta firma tak nějak jako tuší, co ta obec vlastně chce, díky tomu, že tam sedí ti politici, je na úkor lidí, kteří sedí v těch představenstvech a mohou skutečně nést odpovědnost za něco, pro co potom přestanou mít politické krytí. Vlastnická politika je pojem, který je zapis doporučení OECD z praxe některých zemí a odpovídá na otázku, co ta obec vlastně po té firmě chce. Ve chvíli, kdy se obec přihlásí k některému z těch právních forem toho, jak ovlivňovat legálně tu danou firmu, kterou vlastní, třeba tím, že prohlásí, že vlastně řídí koncern a té firmě prostě udělí pokyn, nebo tím, že teda jí dá strategický pokyn a promítne to nějak do stanov, tak druhá otázka je, co se teda vlastně po té firmě chce. Existuje na to poměrně jednoduchý mechanismus, nebo jasný, ne úplně jednoduchý, který vypadá si tak, že ten vlastník, může to být obec, může to být stát, tak se naformuluje, jaké vlastně má dlouhodobé, střednědobé cíle, ať už dá jednu firmu nebo portfolio firm, které spravuje. A tyhle cíle promítne do nějakého dokumentu, který zveřejní. A v tu chvíli máme na stole papír, díky kterému můžeme třeba tvrdit, že dlouhodobým cílem Prahy je, aby její služby svážily odpad po celé Praze, chce toho nějakým způsobem dosáhnout, a potom ta firma v souladu s tou dlouhodobou strategií, ve chvíli, kdy dostane ten strategický pokyn nebo je součástí koncernu, tak ví, co má dělat a ví, že má do roku 2016 nakoupit všechny vodné popelnice na trhu. Je to legální, je to zjevné, a ve chvíli, kdy se potom bude vyhodnocovat, jestli ta firma dělala to, co měla, tak se odkáže tedy na tento dokument. Ten dokument se většinou v zahraničí připravuje tak, že vzniká jakási diskuze mezi představenstvem té firmy a tou městskou částí nebo tím městem. To město by mělo dát na stůl požadavky z hlediska plnění těch veřejných služeb, plnění těch potřeb té dané obce. A ta firma by tam měla přicházet s ekonomickými argumenty typu tohle nejde, pokud dostaneme do vás subvence, tohle naopak jde financovat nějaké běžné činnosti a podobně. A výsledkem by teda měl být dokument, který dlouhodobě strategicky stanovuje, co se chce od teplára, co se chce od spalovny, co se chce od dopravního podniku. Výhodou takového dokumentu, pokud bychom žili v obci, která má nějakou politickou kulturu, by mělo být také to, že ta strategie se drží déle než jedno volební období, že prostě nebudeme v jednom volebním období nakupovat tramvaje a v druhém volebním období prodávat kolejnice, že to bude něco, co bude začátkem jakési politické debaty o tom, co ta firma má vlastně dělat. Tak, druhé téma jsou nominace, a je to něco, co vy vlastně jste v Praze, teď s nějakým uvidíme, jak to vlastně bude vypadat, ten výsledek načali a začali politicky řešit. My se tady necháváme inspirovat zase zahraničím, kde ve státních a myslíme si, že v některých městských firmách je pravidlem, že ten nominační proces toho, co se děje na úrovni té politické entity obce nebo státu, tak je nějakým způsobem strukturované, je to uhledný. Takové důležité prvky toho průhledného procesu je například ustavení nějakého nominačního panelu, ve kterém teda nesedí pouze politici, ale měli by tam sedět odborníci, kteří říkají, tady tyto pánové mají nebo nemají CVčko, které odpovídá tomu té firmě, do které chcete poslat. Dalším důležitým aspektem toho procesu je dopředné stanovení kritérií, koho v těch firmách chceme z hlediska odbornosti, z hlediska nějakého střetu zájmu, z hlediska třeba kapacit. To znamená, že říká se tomu například odborné profily členů orgánů těch společností. My jsme se na tohle dívali v analýze britských státu vlastněných společností, kde proto existuje prostě jakási metodika, rámec a používá se to v praxi. A v zásadě jde o to, že když hledám někoho do vodáren, tak v rámci představenstva hledám dva lidi, kteří rozumí vodárenství, jednoho právníka, jednoho finančníka a někoho ještě třeba dalšího. A ve chvíli, kdy potom zastupitelstvo rozhoduje o té pozici, tak říká, tady nám chybí vodárník a my teda jsme našli vodárníka, je to tady tenhle ten pán podle CVčka a my ho tam posíláme. Samozřejmě otázka je, jak vlastně zařídit tady tuhle věc v obci, kdy podle zákona o obcích trošku nešťastně řečeno, že o kandidátech do těch orgánů společností rozhoduje zastupitelstvo. My přemýšlíme o tom, že by to šlo obejít, nebo spíš, že by to šlo
nesouladit s tím zákonem, takže by v rámci jednacího řádu zastupitelstva se řeklo, že existuje nějaká komise nebo výbor, který buď navrhuje, nebo který posuzuje kandidáty, které navrhne někdo jiný, a že by to zastupitelstvo hlasovalo o kandidátech, kteří vycházejí tady z tohoto tělesa. A nějakým způsobem by se to, to zastupitelstvo bylo nucené potom vysvětlovat, proč ti pánové, kteří tam teda odešli, ať je považujeme za odborníky. Důležitá věc, která tady zazněla na začátku, ve chvíli, kdy tam posílám odborníka, tak ten člověk má vyšší zodpovědnost za ten standard péče řádného hospodáře, než má prostý lék, který pouze prokazuje, že teda se poskytoval, že fungoval nějaký, v rámci nějakého zdravého rozumu. Tak další téma, které řešíme, a byli bychom strašně rádi, kdyby někde byl ten příklad dobré praxe, tak je zpřístupňování informací s firem a v našem kontextu je to jejich poskytování formou nějakého registru smlouv. Nebudu to rozvíjet víc, ale myslím si, že ve chvíli, kdyby ta obec nebo ta firma chtěla ten mechanismus nastavit, takže to je legální a že to je možné už v rámci stávající legislativy a v zásadě je skutečně o to chtít a nastavit pro to nějaké větší mechanismy. A další věci, které se tady dělá ve chvíli, kdy se chce podívat na městské firmy trošku jí zavouky, tak jsou třeba analýzy stanov z hlediska nějakých protikorupčních a jiných opatření. Jsou to různé metodiky na zadávání veřejných zakázek, na metodiky například na přípravu investičních plánů, metodiky na to, jak se firmy kontrolovat, jakým způsobem třeba sdílet informace s tou firmou, která se tady vymýšlet. A šlo by tady hledat nějaké příklady dobré praxe, se kterými by se potom pracovalo. Takže tohle pro ilustrace a pro informaci, jenom řeknu, že k tomu máme spíš ohledem na to zahraniční praxe zpracovaná některé studie a analýzy. Kdyby to někoho z vás zajímalo víc do hloubky, tak minimálně tohle existuje už na papíře a byli bychom hodně zvědaví na to, že by se to některé obci něco z toho začalo zkoušet a třeba to začalo fungovat. Tak, takže teď se konečně dostáváme zpátky k dotazu na vlastně střed zájmu osoby, která je současně zastupitelem obce a současně členem orgánu té obchodní společnosti, ve které ta obec má majetkovou účast. Tenhle ten problém samozřejmě nastává reálně v praxi poměrně často, ačkoliv jako ne vždycky je řešen. Je to situace, kdy vy máte totiž povinnost jak vůči té obchodní společnosti, tak vůči samotné obci jednat z péčí řádného hospodáře. A samozřejmě typickým příkladem je, pokud no, nemusí to prostě působit nutně problémy, ale prostě k tomu konfliktu nebo k tomu střetu zájmu, že nám prostě může dojít zejména v situaci, kdy ta obec, řekněme, třeba uzavírá smlouvu s tou obchodní společností na objednávku nějaké služby nebo zboží. Protože ty zájmy, které má obec a které má v ten okamžik ta obchodní společnost, tak se diametrálně liší. Prostě obec chce tu službu dostat za co nejnižší cenu a v co nejvyšší kvalitě a obchodní společnost ji chce prodat za co nejvyšší cenu a zároveň poskytnout to úplné minimum, které ještě ten zákazník snese. Samozřejmě potom následuje otázka, jak ta osoba, která je současně třeba členem představenstva, současně členem zastupitelstva, které o tom hlasuje, tak jak potom má hlasovat nebo co má udělat, protože vlastně dochází u nich k tomu střetu zájmu. Ten střet zájmu vyplývá přímo z právní úpravy. Konkrétně ten obecní zastupitel je podle paragrafu 69.2 a podle paragrafu 83.1 zákona o obcích povinen hájit zájmy občanů obce, respektive té samotné obce. Přičemž podle paragrafu 159.1 zákona občanského zákoníku je obecní zastupitel povinen jednat s péčí řádného hospodáře. Podle paragrafu 38.1 zákona o obcích musí být majetek obce využívat účelně hospodárně v souladu s jejími zájmy a úkoly vyplývajícími ze zákona vymezené působnosti. Současně ten obecní zastupitel, pokud je člen představenstva, tak jeho povinností je zase, ale podle paragrafu 51 od zákona o obchodních korporacích, jednat s péčí řádného hospodáře, a tedy jednat v obhajitelném zájmu obchodní společnosti. Pro řešení tady toho střetu zájmu je samozřejmě klíčové podívat se na obsah té péče řádného hospodáře, která, jak už bylo řečeno, obsahuje kromě jiného péči, kromě jiného ta povinnost lojality vůči té obchodní společnosti, respektive vůči obci, kterou má. A samozřejmě je tam ta povinnost hájit ty zájmy té dané právnické osoby. Takže on je prostě skutečně ve střetu zájmu.
Samozřejmě ještě třetí zákon, který by tam mohl být aplikován, tak je zákon 159/2006 sbírky o střetu zájmu. Ovšem ten dopadá pouze na část, řekněme, veřejných funkcionářů a ne každý zastupitel obce bude současným veřejným funkcionářem pro to zákona. Samozřejmě teďka je otázka, co ten zastupitel má v takovém případě dělat. První věc je, že, a ze zákona to tak je, že on to musí oznámit. On musí oznámit střet zájmu a musí to oznámit jak na zastupitelstvu, tak v rámci toho představenstva. V případě, že teda oznámí střet zájmu v rámci obecního zastupitelstva, tak to bude muset učinit nejpozději před zahájením jednání o té dané věci, to znamená třeba o vlastně objednávce té zboží nebo služby to obcí, a bude muset prostě informovat bez zbytečného odkladu všechny ty členy zastupitelstva o tom, že v daném případě je ve střetu zájmu, protože je členem představenstva té obchodní společnosti, jejich zájem je přesně opačný než zájem obce. Samozřejmě on to může oznámit jakoukoliv formou, tam není vyžadováno, že by to musel donést písemně, může to učinit i ústně, samozřejmě velmi bych doporučil, aby v takovém případě ten zastupitel trval na tom, že to bude zachyceno v zápisu s jednání zastupitelstva. No, pokud jedná v rámci obchodní společnosti, tak tam musí dělat zase to též. Zase musí oznámit ten střet zájmu, musí oznámit jednak teda ostatním členům představenstva, a zase může to učinit jakoukoliv formou, zase, aby to bylo průkazné, tak je vhodné, aby to bylo zachyceno v zápisu z jednání toho představenstva, ale ještě navíc to musí oznámit dozorčí radě. Musí s tím seznámit dozorčí radu s tím, že je zase ve střetu zájmu. A potom vlastně on, tam je to komplikované tím, že to dozorčí rada, ten předseda dozorčí rady obvykle převezme teda jeho oznámení o tom, že je v zájmu, a ta dozorčí rada se potom musí sejít, projednat to, a on se musí dostavit, tady ten člen představenstva, na tu dozorčí radu tam prostě jim vysvětlit, v čem ten střet zájmu spočívá. Původní právní úprava potom ještě počítala s tím, minimálně teda v rámci právní úpravy obcí, že by mu mohlo být zakázáno prostě na tom daném jednání hlasovat, ale tady ten zákaz už té právní úpravy vypadl. Takže vlastně on v momentě, kdy oznámí ten střet zájmu, tak samozřejmě tímhle tím splňuje kromě jiného, pokud by byl náhodou teda veřejným funkcionářem podle zákona střetu zájmu, tak splní i tu povinnost, kterou má, uloženou tímhle speciálním zákonem. No a potom je samozřejmě otázka, jak teda má dál hlasovat. Samozřejmě na to ta právní úprava nedává vůbec žádnou odpověď a musí se rozhodnout, co v zásadě asi čtyři možnosti. První možnost je, že bude hlasovat na jednání toho obecního zastupitelstva, poté samozřejmě co oznámí ten střet zájmu, a bude hlasovat pro to, aby ta obec koupila tu službu za co nejnižší cenu. A potom, až o tom též bude jednat na jednání představenstva té obchodní společnosti, tak se zdrží hlasování s tím, že konstatuje, že je ve střetu zájmu v daném případě. Nebo to udělá obráceně. Třetí možnost je ta nejvíc alibistická, že prostě se zdrží hlasování v obou případech. Tady ten problém, který může nastat v některých případech, je v tom, že samozřejmě v takovém případě, pokud to představenstvo má třeba lichý počet hlasů, nebo tak ty většina zastupitelstvů můžou být docela těsné, jeden hlas, třeba v Praze, tomu tak bylo, tak tam prostě v momentě, kdy ten jeden hlas vypadne, tak taky se nemusí přijmout žádné rozhodnutí, což může být docela problém. No a potom je samozřejmě čtvrtá možnost, která se zdá, že jako jsme doslova teda dodrželi literu zákona, sice že na jednání obecního zastupitelstva hlasuju pro koupy za co nejnižší cenu, až potom hlasuju na jednání té obchodní společnosti, tak tam hlasuju pro prodej za co nejnižší cenu. A pokud jsem to oznámil na svět zájmu, tak si myslím, že jsem to jako teďka vyhrál, protože jsem asi oba dva ty zájmy obhájil, ale skutečně si jsem v tenhle moment porušil ten zákon. Takže tam ten zastupitel si musí vybrat prostě, ať chce nebo nechce, buď jeden z těch dvou zájmů a zdržet se potom v rámci toho opačného orgánu, takže členu hlasování, anebo se prostě bude muset zdržet v obou případech. Samozřejmě ještě je tam otázka, protože to s tím souvisí, jako odpovědnost by se to mohlo nést.
případě, že poruší teda povinnost střetu zájmu v případě své výkonu své funkce člena představenstva obchodní společnosti, tak tam pokud té společnosti vznikne újma a samozřejmě se prokáže, že to bylo způsobeno jeho hlasování ve střetu zájmu, což dneska už je možný, protože i ten zákon vyžaduje prostě zachycení, kdo jak hlasoval na těch orgánech obchodních společností, tak se může snadno dojít k závěru, že on prostě porušil svoji povinnost nejednat ve střetu zájmu, že tím té společnosti vznikla újma, v takovém případě on odpovídá za veškerou tu újmu, tam není žádná prostě limitace, což se může docela prohnout. Druhá možnost je, jak by odpovídal v rámci teda své funkce zastupitele. Tam je to vyloženě teoreticky, protože já jsem se díval ještě pro jistotu do judikatury, tam žádný takový na nás nebyl. Ministerstvo vnitra na to myslím, že vydalo metodiku a tam by vlastně ta odpovědnost zase byla vůči té obci, ale tam by byla teoreticky možná limitace podle zákoníku práce, ale říkám, to je vyloženě teoretický konstrukt, který zatím ještě nebyl prověřen v praxi. Takže tam teoreticky, kdyby si vybral a porušil prostě jeho povinnosti, tak by pro něj bylo asi výhodnější porušit to vůči obci než vůči té obchodní společnosti. Samozřejmě poslední možnost je sankce, která by mohla být udělena v rámci teda porušení střetu zájmu podle zákona střetu zájmu, ale tam ty sankce jsou poměrně nízké a to vlastně nikoho zatím ještě moc asi v praxi neodradilo, pokud prostě ty sankce, jaké jsou v tom zákoně, jsou velmi, velmi nízké, navíc většinou v praxi se ukládá asi jak polovina té maximální výše, která v tom zákoně je stanovena, takže tady mu v tomto mohlo být zahrozit. Já se zeptám, jestli je ještě nějaký dotaz do diskuze, pokud ne, tak určitě, prosím. Já bych se chtěl zeptat, jak to mají ředitelé škol, ředitelé městského divadla, technické služby a tak dále, kde máme zastupitelstvo takřka jenom z nich, to koaliční, takže oni neustále hlasují pro své rozpočty, pro své, tak jenom jako, jestli to s tímhle nějak souvisí nebo vůbec. Tak jako v první rovině teda zapomenu, že v tenhle okamžik to samozřejmě pokud nemá formu teda obchodní společnosti, což asi nemá, tak pokud je to příspěvková organizace, tak tam prostě nedochází ke střetu zájmu ani v rámci teda zákona o obchodních korporacích. Teoreticky by tam možná mohlo být ke střetu zájmu podle zákona střetu zájmu, ale to by musel být veřejný funkcionář a tam ty zákony ustanovené kritéria jsou taková, že si myslím, že ten ředitel té školy to prostě nesplní. Jediná další možnost je, že současný ředitel té příspěvkovky a současně je to ještě člen zastupitelstva. Tak v takovém případě tam prostě by to asi ten střet zájmu oznámit měl, ale to, že to deklaruje, ho vlastně nezavazuje k tomu, aby prostě nehlasoval nebo hlasoval prostě obráceně. Takže on prostě pokud se zdrží hlasování a vybere si prostě v daný okamžik tu lojalitu vůči té příspěvkovce, ale tam je to stejně, no nechci říct, že to je v zásadě jedno, ale tam prostě to financování příspěvkových organizací přece jenom řídí ta obec, takže on primárně to stejně rozhoduje. Primárně to stejně rozhoduje zastupitelstvo. No to ale, když se třeba dělal ten roční rozpočet a 8 ředitelů škol a nějaké technické služeb a divadla a tak dále, všichni hlasují, ano, chceme takový ten náš rozpočet. Jo, jde s tím něco dělat nebo? Tak jako s tím důležitě si myslím, že asi jako nic moc dělat nejde, ono je to spíš Tak jak to popisuje, tak mi to připadá spíš jako deklaratorní prostě. On proto hlasuje, protože prostě vypadalo by zvláštně, kdyby prostě hlasoval pro nižší než to obci navedený rozpočet. To asi nikdo by dobrovolně neudělal, tak prostě prohlasuje pro ten samý rozpočet, jaký mu tam navrhne ta obec. To je asi logické. Bavíme se tady vložně o střetu zájmu zastupitele, nebo se to aplikuje i na nějaké jiné funkce, jako například v komisi
která pro radu připravuje doporučení. No, ten střed zájmu a ta povinnost prostě nebýt ve střetu zájmu, plně jste povinnosti péče řádného hospodáře. To znamená, pokud jsem člen komise, tak ta komisi nemusí být nutně jenom zastupitel obce. Takže pokud ta komise nemá právě subjektivitu, takže tam vlastně to není, tam nedopadá ta základní, řekněme, korporátní povinnost plurality, která je zakotvena v občanském zákoníku. A tím pádem tady prostě v momentě, kdy by hlasoval na jednání té komise, tak tam by prostě nemohl být ke střetu zájmu podle té právní úpravy. To znamená, že třeba kdyby člen komise byl současně v nějakém výkonném orgánu, nějaké společnosti nebo třeba majitelem nějaké firmy, která podává někam nabídku a teďka ta komise hlasuje o tom, jestli teda na tu nabídku přistoupit, jestli ty služby od té firmy nebo ten produkt koupit. A ten majitel teda té firmy by seděl v té komisi, tak zde by nedocházelo ke střetu zájmu. No, nedocházelo, protože on by jediný vlastně povinnost toho té orality, kterou by měl, by byla vůči té samotné společnosti, protože ta komise není ani volený orgán, je to poradní orgán. Jestli se nepozu, tak komise jsou poradní orgánem rady obce, takže tam k tomu střetu zájmu prostě u něj nedojde. On si to odhlasuje, protože je to v jeho zájmu, ale ta komise má pouze poradní hlas a to, jak rozhodne ta rada obce, možná ovlivní. A jak říkám, on tam nemá povinnost prostě hájit nějaký zájem té obce jenom tím, že je členem té komise. Prostě takhle mu to nevzniká. Vy jste tam mluvil o tom, jestli jsem to dobře pochopil, že by ten zastupitel mohl být posuzovaný podle zákoníku práce v nějakém případě, protože se mi nezdá, když se na něj jakoby nevztahuje a když vlastně ani nemá ty práva jako zaměstnance a není to zaměstnanec, že by pak v nějakém jiném případě mohl být posuzovaný nebo trestaný. Mě to překvapilo taky, já jsem se totiž díval na to, jo, protože beru zastupitelstva, že hodně můžou trvat 10 hodin, nikdo neříká, že tam bude nějaká velká přestávka. Jo, takže vyžadovat po někom odpovědnost, když mu na druhou stranu nedávám podle stejného zákoníku jeho práva, nepřisuzuju, tak mi připadá. No, totiž ten zastupitel tam by se zase aplikovala ne ta úprava, teda v zákoně o obcích, která žádnou sankci neobsahuje za porušení střetu zájmu přímo, a tam by se vlastně aplikovala paragraf 159 odstavec 3 občanského zákoníku, který to obecně upravuje i na ty zastupitele. A já jsem se schválně prostě díval právě toho stanoviska ministerstva vnitra, a tam vlastně, oni vlastně dovozují, že podle toho paragrafu 153 občanského zákoníku by se prostě šlo na jeho ručení a že to ručení by bylo upraveno paragrafem 390 odstavec 1 zákoníku práce, což znamená, že tam se hovoří dokonce výslovně o fyzických osobách, které plní veřejné funkce a funkcionářem odborových organizací, tak odpovídá za škodu vzniklou při výkonu funkce nebo v přímé souvislosti s ní ten, pro koho byli činí. Čili tam by zase to přeneslo na tu obec. Ale to je prostě, tam je to postavené na tom, že ten občanský zákoník tam vtahuje prostě právní úpravu zákoníku práce, ale ještě ke všemu, a právě proto říkám, že to je vyloženě teoretické konstrukce, tam ještě paragraf 20 občanského zákoníku, který říká, že tady v těchto těch případech se to použije prostě ta obecná úprava v tom občanském zákoníku na všechny právnické osoby, tím pádem i na jednání prostě obce, jehož ten zastupitel je teda členem funkcionálního orgánu, takže tu povinnost tam má i tu odpovědnost i to ručení, ale tam je prostě otázka, ten občanský zákoník tam říká, že se to aplikuje, tady ta obecná úprava, pokud to není vyloženě absurdní, nebo to nevede prostě k nějakým vyloženě střetům s nějakou jinou právní úpravou, což ale tady se nedá prostě posoudit, jo? To vypadá to zvláštně, určitou logiku to ale má, jo? Z hlediska obecného fungování občanského zákoníku, ale jak říkám, to je teoretický konstrukt, není to zatím prejudikovaný nikde, ministerstvo vnitra si myslí, že by to mohlo fungovat,
teoreticky na té obecné rovině toho občanského zákoníku tak, jak je nastavený, tak by to asi fungovat mohlo, ale jak říkám, to je, zatím to nebylo nikde v praxi, žádný judikát na to neexistuje, takže asi bych počítal, ani v těch komentářích se to téměř nezmiňuje. Jo? To vlastně... pokud ten zastupitel není uvolněný, tak ta odměna je tam směšná a několika násobek směšní odměny je pořád směšný. To už si pak musí vybrat, no, že ta prestiž toho zastupitele stojí za to riziko případně. Ale tam je to důležitý na tom, jestli prostě porušíte tu povinnost ve střetu zájmu. No. Ono faktem je, že vlastně se to v mnoha případech prostě neoznamuje, no a postupuje se podle pravidla daný žalobce, nyní žalobce, pokud se no to prostě nepřijde, no tak je někdy dost těžké prokázat ten neoznámený střet zájmu, nebo se to přijde prostě už v době, kdy je to promlčeno, tak tam ta odpovědnost se pak vyvozuje těžko. No. Jo, ještě jenom, to bylo k střetu zájmu. Normálně odpovědnost zastupitele je do výše svého majetku nebo obecně? No, tam vlastně... Tam pokud se jde vyloženě podle občanského zákoníku, tak tam to jsou jenom ty limitace, které existují v rámci občanského zákoníku, protože v zásadě tam odpovídá celým svým majetkem. Celým svým majetkem. Já bych se chtěla zeptat, když má opozice podezření, že SROčko řízené městem vytváří umělou ztrátu, má nějakou šanci do toho nějak vstoupit? No, má určitě. Těch možností je vlastně několik. První možnost, která mi napadá, je prostě využít toho práva společníka, které má v rámci SROčka dokonce je to tak, že každý si společník má právo nahlížet do veškeré dokumentace, protože vlastně v SROčku nemusí být dozorčí rada. A pokud tam není zřízena, tak prostě, a i pokud je, tak toho společníka nikdo nemůže zbavit toho zákonem daného práva. Prostě nahlížet do všech dokladů, takže oni prostě pro toho společníka, kterým je obec, není nic jednoduššího, než prostě vyžádat si. V tomhle případě asi, pokud je tam jediný společník, u toho se dočka ta obec, tak pak prostě ta opozice by měla prostě požádat radu obce, aby jednala, což je jedna možnost. Ta rada obce nemusí vyhovět. Potom je tam samozřejmě jako problematičtější otázka u toho delegáta, on může využít prakticky stejného práva, jako má každý občan, ale on to má vlastně z titulu své funkce zastupitele podle paragrafu 82 zákona obcí, prostě nahlížet, vyžádat si veškeré informace, které mu mohou být poskytnuty. Samozřejmě tam je problém, že to není upraveno procesně nijak. Tam vlastně zákon o obcích pouze říká, že on má právo požadovat informace a to i po zaměstnancích těch obchodních společností, ve kterých ta obec má majetkovou účast a ti jsou povinni mu ty informace poskytnout. Takže on je musel vyžádat, ale protože ten zákon o obcích v tomto ohledu vlastně už neříká nic dalšího, tak tam potom až soud musel v roce 2013 dovodit, jakým způsobem procesně by se to poskytovalo a tam vlastně nejvyšší správní soud konstatoval, že v takovém případě by se postupovalo v zásadě analogicky s právní úpravou v zákoně o svobodném přístupu k informacím, včetně těch limitací, to znamená, ten obecní zastupitel, byť je opoziční, tak prostě má sice právo požadovat informace a dokonce je dostat, ale prostě ta obchodní společnost, pokud mu je poskytuje, může využít ochranu obchodního tajemství, případně nějakých dalších citlivých skutečností, které tam jsou a které prostě mu z nějakých důvodů neposkytne, předvolit poškodit tu obchodní společnost. Tady samozřejmě je potom otázka, jak oni si to prostě ošetří tak, aby tu informaci neposkytli, tam to vymáhání je prostě problematický a tím, že ten proces je podle zákona o svobodném přístupu k informacím, tak to jako je to běh na dlouhou trať, ale jako těch možností několik. Ještě se zeptám na poslední krátkou otázku, dostali jsme 2 minuty. Já mám dotaz, protože u nás na zastupitelstvu všichni ty lidi, kteří jsou v těch dozorčích radách a někdy představenstvek, tak říkají, že oni ručí celým tím svým majetkem a že kvůli tomu oni berou tu odměnu. Tak mě zajímá, jestli jsou nějaký příklady, kdyby nějaký ten politický nominant byl teda odsouzený. No, jsme se na to dívali taky už asi 2 roky zpátky, nás to zajímalo velmi, ale těch případů, kdy vůbec
a to nejenom jako politický nominant, ale prostě obecně případů, kdy dojde až na to, že teda se vlastně vymáhá soudní odpovědnost po členech dozorčí rady, tak to bych spočítal asi ty vykáty na prstě jedné ruky, pokud bych ty prsty měl asi tři, takže jako tam prostě téměř se to nevymáhá, je to komplikovaný, ani možná ne, ale většinou se to přijde prostě až třeba, když je to promlčené, nebo to těm obchodním společnostem prostě nestojí za to, samozřejmě vymáhá to, ale prostě ta vůle tam není, no. A nebo se na to přijde pozdě a vlastně dovodit, že tam porušuje ty povinnosti, co v případě dozorčí rady, jo. Je to prostě ještě komplikovaný tím, že dozorčí rady je prostě kontrolní orgán a tam prostě těžko, kdyby tam bylo představenstvo, tak tam je to poměrně jasný, prostě oni vykonávají obchodní vedení, ty rozhodnutí dělá to představenstvo a to dozorčí rady tam prostě, pokud oni prokážou, že oni kontrolovali řádně, informovali řádně a prostě neuteklo jim něco vyloženě prostě protiprávního, co je nočivící, no tak tam už prostě se to dovodí strašně obtížně a proto asi to téměř někde neskončí u soudu. Doplním jednou větou, že tam je to součinitel těch miliard, o kterých případně ten člen představenstva rozhoduje s tou nízkou pravděpodobností a možná ještě s pravděpodobností nějaké té politické změny v další reprezentaci, takže je to na uvážení, jestli to je malé riziko nebo velké riziko. Já si dovolím to celé zakončit poděkováním za vaši pozornost. Cílem té naší dnešní prezentace byly vlastně upozornit na dvě věci, jednakže právní rámec nese jistá poměrně hmatatelná rizika pro členy orgánů společnosti, zejména ty, kteří jsou zastupiteli a jsou tam takto politicky nominováni. A to druhé poselství bylo takové, že i v rámci současné legislativy je možné hledat další způsoby, jak ty firmy učinit transparentnější, jak tu pozici těch členů orgánů učinit na jednu stranu náročnější, na druhou stranu bezpečnější z hlediska nějakých právních následků a že jsou zde nějaké metody, jak třeba ty firmy donutit poskytovat informace a my budeme strašně rádi, když v těchto bodech spolu zůstaneme v kontaktu a budeme se od vás třeba dozvídat, že v některých těch městech se na tom pracuje nebo že to někde funguje a rádi o tom budeme mluvit v tom smyslu, že to někde je dobrá vyzkoušená praxe. Takže moc děkuji Frank Bolt, Petr Bouda a Martin Fadek. Díky.